Ja, wir mal. Am der an. Okay. Kde to jako je? Dali by mě mít ten e-mail, protože já tady nemám. Čete, kde máte ten e-mail, protože tady nemám? Tady. Operation Snowdown. Nice. Locker. Ukaž e-mail. Haló, teď já jsem zvaný spray, pičo. Musíš si ho koupit z shopu. Aha, tady to je, vidíte? Je to tady. Jo, to sing along. Aha, je, že to bude zase stromeček jak předtím. A oni udělali jenom vyloženě challenge. 2 týdny. A však tam jsou i skiny nějaký, ne? Rozklikni to. No však jsou, tady tam na skin. Ten bílý skin je pěkný. Jo, je. Takže když plníš 12 challenge, takže to budou všechny, ne? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. No a jich 12, no když nepočítám ten skin, takže musíš splnit všechny challenge. No a ten skin je fakt pěkný. Takže on není ten, jo? To už jsou jenom teďka prostě ta challenges. Já jsem čekal, že tady bude kolonka, jak mu nají rok, třeba na ten stromeček. Ale máš jenom questy, no. Mě sere. Už máš nějaký nafetovaný landing na to cigáro, jebe ti. Ber. Dva main. Jo, pojď, vykuš. Máš lacku? Jo. Pojď. Počkej, kdo tu má? Dobrá šel. Ok, domů z vrchu. Dead! Nice! Máš tady jakou? Nádhera. Letí na mě, letí. Je nahoře mainu. 30 shieldy dostal. Já nemám shieldy. Tak pojď ke mně, mám 6 minut. Já jdu dolů. Mě rýple se, jdu dolů. Já někdo snipí, pojď za mnou nahoru. Je kreklej do píči, on je dal vajbacha. Ano. Tady máš zbytek. Dík. Oni se fajtí, tam jsou 2. To mi nebojí. Běž. 5 sekund, metky, 5 sekund. 3. Chilluj. To fakt mi 40. Klidně, editně. Pustěj! Ty jsi pičá, pustěj, bok! Krakuj, pustěj na ně, pustěj! Dal si ho píka. Ty pičo, mě se hovno. Píče, dál je čas snipe. Já nevidím kripla. Když se si skapáš, tak tě zbiju. Nevím, on je ožralý, on utíká. Ty pičo. Ze zóny další duo, jo? A kde ten druhý pí... Jo, on se klčí s tím šutrem. 105. Za šutrem? Jo. Ale ne, tady tihle jiný. Tam ti ještě, tady jsou další. To je jinak, pojď tady jde zabít, vole, to boti tady, to jsou namrdaní, namrdanci. Když myslíš? Ožu do píšku. Ty chci znáš, že to vidím. OOOH! Nožkoš ty! OOOH! Pomoc! Takhlej! WHAT THAT! Motivovaný pičus. Vyhráte, viděl jste, jak jsem ho tam poslal? Já byl to moc pěkný. Tady je to další duo, ne? Tam jsou. Halo, kam až jdou? Ježi, on má... A, ze zad! U ty věže. Jaký věže? 105. West. Jo. Hej, to snaj! Ojejeju! Pičo! A, 105, podojte! Neskutečný. Aha, tak nejedu. Kurva. No, bylo to stání si ten update. No. Bohužel, tohle mi aim. Ne, boti. Oh, každý za sám sebe. Pičo!
Kam šel ten piču? Dole! Minus, dostal minus 50. Mám stěnu. Minus kilo. Pičo, jde mě boostovat. Pičo, já jsem dead. Je dostal minus kilo. Vydrž, vydrž, vydrž. Boxuj. Boxuj. A vyhul. Máš díly? Mám všechno, ale nemám čas. Přede mnou se boxuje. A sprayuje ho boti. Vyhul. Dobrý, jsem ready, back to fight, back to fight. So, jo, jo. I'm going in. Tady boxe, tady, tady tam boxe. Tady jsem železným. A je tady pod tebou je. Bacha, bacha, bacha! Minus kilo, fight! Pičo, dokaj! Ty lidi to, bustaj! A já si! Ještě, že jsem za to SMGčko, že to stříjí skrz ty zdi. Kámo, co jsi tam dělal, já jsem tam byl hodně, 15. 1-1-5. Na koho to je číslo? Já vím. Na záchranku. Ty piče, bych měl snipe skrz to křově, abych se udělal. Tam je triple, rejt neskutečný. Ne, kámo, já ho jebu! On je prostě editné! To je můj. Já? Počkej, schválně, kolik dává, počkej. 115. Ale no, ještě... to dává přes 100. Do zdi. Do 16. Odkuď, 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 tady, piču. Tady, tady, pojď, ne, dám tyhle. Ok, ok. A ještě nalema jeden, tady. No, pojď nahoru. Tam je na další tým. Pojď nahoru, se jebě. Tohle ti fakt dává 116, jo. Tak. Hra jak na mrdaní. Jdem pojď hrát na vina prostě, ne týho. Na týho vina? Nejdem na ten kopec od ďabejsku. Jo, to fakt říká taková jak piče a tupá, vole. Takže je 6 lidí, halo! A 4, vole, jdu a proti nám. A já oni jsou oba v tom house'u. Ne, jeden... 22. Máte spraye? Další vyšel z toho baráku. A další připlaval. Ty pičo, kde ho snapl. Dělá! Kamo, ok, on je stříž zpátky. Pomoc! 3-3, pamouť jo. Mám spadní tím, co jsem tam položil. Pamouť jo, jak blázen. No mě sp... Jo, chtěl bych si ho dát. Tak healuj ty blázne. Mám spenit za mnou. Blázen, tak to vyhýluj, vole. On to pokopal, pokopal tě, pokopal tě! Dej! Já jsem dead. Ne. Nejsem. Nechceš. Můžeš už bounce padnout za mnou! Nemám bounce pad! Ty tam je postavenej, vole. Oni mu ho podkopali, kokotovi. Za mnou je týpek. Moc se, ale já to nevydržím. Musíš. Mě dva fajtí. Máme tu snipe, dobrý. To je solo tam proti tobě. Mě má white, ale... Já nemám hádka. Tam je to poslední duo. No já vím, ale já potřebuji pomoc tady do piči. Dobrý, já dám medkit. Dostal 19, dám si medkit. Prosím. Minus kilo. Ok, chilluj, chilluj. On jde podkopat zase asi. To je dobrý, já chillu, ale. Přebím si všechno? Chilluj, chilluj, moci ne. Jo, mám med. Sprayu tě. Píče, ani hit. On boxuje jak píča tupá. Já bych tě rád pomoct. Dobrý, dobrý, já bounce padnu. Už musíš, dobrý. Má to 7? Já nemám matro už, já mám 100 matra. Já mám 400. Vyhul. Takže já zabiju to solo. Já dám snipe. Já bounce padnu do zóny. No mám, dostal jsem snipe ho. A teď to na mě. Bounce padni dolů. Cracklay, why dead knock? Nice. Nice, mocina, najetej bin, bro. Nádhera. Na tej bin! Na tej bin!